Když jsem se v 15 rozhodoval, co dál dělat, tak jsem vůbec netušil. Byl jsem takový typ člověka, že jsem šel na střední jenom proto, že tam šli moji kamarádi. Netušil jsem, jaká bude moje budoucnost. Ale pořád jsem hledal smysl života a zkoušel jsem jako zákon přitažlivosti a takové věci. Ale jednou jsem slyšel svého kamaráda mluvit svědectví o Ježíši Kristu. Hluboce se mě to dotklo. Ale nic to se mnou neudělalo. Až byl jednou sjezd mládeže křesťanské, jeden den byl, myslím, místo školy a říkal jsem si, že by bylo fajn se ulít. Jel jsem tam a viděl jsem tam křesťany, jak chválí Boha s pozdviženými rukami. A přišlo mi to divné. Potkal jsem tam jednu holku, která mi začala říkat o svém vztahu s Bohem. To mi přišlo taky divné. Ale zároveň mě zaujaly některé pasáže z Bible, které mi ukazovala a říkala, to jsou moje oblíbené verše, tyhle mi pomáhají. Jednou jsme takhle šli spolu na lavičku a ona mě poprosila, abych se modlil s ní. Já jsem vůbec nevěděl, co mám říkat, tak jsem řekl, Pane Bože, jestli existuješ, dej, ať už nejsou války, ať se lidi mají rádi. To bylo první, co mě napadlo. Také jsem na té akci slyšel kazatele, který říkal, nikdy jsem nebyl věřící, měl jsem v životě všechno, stejně jako já. Ale pak jsem měl kolem sebe křesťanské kamarády, kteří furt říkali, Bůh je úžasný. Nedalo mi to a tak jsem začal taky hledat Boha a říkám, Bože, jestli jsi takový frajer, dej se mi poznat. Tohle mě utkvělo v paměti a řekl jsem si, to mě vyburcuje, protože Pán Bůh je všemohoucí a říká takové věci, jako že když ho o něco budeme žádat, on nám to dá. Tehdy jsem se tam začal modlit. Nebylo to pro mě přirozené, ale zkoušel jsem to a čekal jsem, že mi Pán Bůh, který je všemohoucí, může dát nějaké znamení. Když jsem asi po čtvrté nic nezakusil, myslel jsem, že to vzdám. A tehdy měl asi smysl pro humor Pán Bůh, protože když už jsem to chtěl vzdát, tak jsem se při modlitbě v duchu poprosil, aby se mě nějak dotknul a dopadla na mě jedna ruka. V momentě druhá, třetí, čtvrtá, v momentě pátá a v tu chvíli se za mě modlilo nějakých 5 lidí, 5 rukou, ani nevím. Byla to obrovská euforie a než jsem stačil otevřít oči a otočit se, přišel za mnou kazatel té akce a říkal, Pavle, mám pro tebe slovo od Boha. Poprvé v životě se mnou Bůh nějakým způsobem komunikoval, protože jsem to vyhledával. A on mi říká, Pán Bůh pro tebe má úžasný plán a bude tě ho postupně odkrývat, když půjdeš za ním. Možná kdyby ti ho ukázal celý, teď to neustojíš, ale věř, že když se rozhodneš jít za Pánem Bohem, tak to bude to nejlepší rozhodnutí, které v životě uděláš. Tehdy mi promluvil do srdce a něco se ve mně změnilo. Bible o tom říká, že se člověk narodí z ducha. A já jsem se vrátil do svých kolejí, kde jsem měl svoje kámoše a chodili jsme na party a tak dále a už jsem to nemohl dělat. Už jsem v tom neměl pokoj. Měl jsem tady někoho, kdo mi říkal, touhle cestou nejdi. A i když to byla cesta těžká, tak chci povzbudit každého z vás, že Bůh je tady, nezapomněl na vás a je připravený vyslýchat vaše modlitby a ukázat vám, že vás miluje a že je tady. Jeho zaslíbení je, že když ho budeme hledat, tak se nám dá najít. Vyzkoušej Pána Boha, vyzkoušej jeho zaslíbení a když mu otevřeš srdce, poznáš víc, než vůbec čekáš. Poznáš živého, skutečného Boha. Tak ať ti to taky vyjde. Pán Bůh ti žehnej.